Naše mladá Boleslav hraje v sobotu ve Vršovickém dělíčku. Utkání 25. kola Fortuna Ligy je na programu 12. března od 15. hodin. V průběžném pořadí 13. Bohemians z 22 body zaostávají za naší šestou mladou Boleslaví o 8 bodů. Trenere, už 14 dní vedete boleslavský tým. Jak jste ho stačil poznat? No tak především jsme rádi, že jsme ve druhém soutěžním utkání vyhráli protože vždycky ten příchod je potřeba podpořit bodama. Na Slovácku se nám to nepodařilo s Karvinou, už, už naštěstí jo, takže to je pozitivní. Jinak, co se týče Boleslavy, samozřejmě znám ten klub dlouhodobě, dlouho tady pracovali Ladia s kterým jsme spolupracovali v, ve Zlíně pár roků, takže jsem jim měl informace a za mě jednoznačně říkám, co to je fantastické, je tréninkový, tréninkový zázemí. Teď mám možnost potkat ráno kluky z Jablonce, když jedou z Prahy, tak se občas potkáme s Tomášem Hipšmanem. Teď asi třikrát jsme na sebe narazili a když vidím, jaký podmínky mají oni, je to tady o pár kilometrů dál a jaký má Boleslav, že ani jednou nebylo, nebyla, nebyla zamrzlá plocha. A ještě trávníkaři se o to fantasticky starají, takže tréninkové podmínky bych řekl až absolutní, co se týče trávy a pracovitých hráči který se chtějí někam posouvat do toho zkušenosti, jako je Marek Suchý, Marek Matějovský, Šeda. Samozřejmě ten tým potřebuje třeba v létě dobudovat, ale, ale myslím si, že pro práci fotbalového trenéra je tady všechno ve velmi dobré podobě. Po Karviné určitě spokojenost se třemi body a určitě také z nulou vzadu. Tak byla pro nás, ta nula byla důležitá, myslím, pro celý tým. Už před zápasem jsem byl rád, že hráči mají správně nastavený hlavy v tom, že většinou tady ty zápasy dotahovali 0-2-0-3 a přesto, že tady je velmi dobrá kvalita do útoční, tak se to těžko honí a my jsme na to chtěli jít obrácenou cestou, to znamená hlavně být pevný vzadu, neinkasovat a věřit to, že to mužstvo má na to, aby góly dávalo. Jediné, co mi v tomhle zápase chybilo, bylo nevyužití těch tutových, šancí, aby jsme trošku ještě mohli jít do většího klidu, ale zase to řeknu, i když jsme v tom klidu nebyli, až do konce se může stát cokoliv, tak je důležité, že celý tým, včetně brankaře, tu nulu uhájil a že jsme zvítězili. Tak říkal jsem, že já jsem tu i rodinu a kvitovali, já si vždycky vybavím, že když jsem tu byl jako trenér mužstva opozit strany, ať to byl Zdín Bohemka nebo Liberec, tak tady z té tribuny občas jsme dostali čočku a diváci nás tam trošku, trošku hecovali, ale tady bylo vidět, že, že tak, jak samozřejmě ten trenér toho tolik neslyší, nevnímá, ale mám odezvu i od lidí, co tu byli a prostě ten stadion v tom počtu, co byl, co byl zaplněný, tak lidi, lidi pozbuzovali, lidi se snažili vytvořit pozitivní náladu, táhli nás zatím, aby jsme ten zápas zvládli. A i tady, co já jsem zaznamenal, jednoho teda vyvolávače na té naší pravé straně, který tu tribunu správně věcoval, takže Až jsem byl překvapený, že tady vládla v to pozitivní atmosféra a věřím, že se bude dařit nám na hřišti a že bude chodit víc lidí a že to bude prostě pro nás všechny zajímavější do budoucna. Bohemians jsou náš další soupeř. A tak Bohemka v letošní sezóně začala podle mě sezónu velmi slušně, držela se v takovým klidném středu, potom se to zlomilo a ty vítězství nepřibývaly, doma jsou silnější, venku to moc nedělají. Trénuje Luděk Lusáček ho velmi dobře, spolu jsme i spolupracovali kdysi, velmi dobrý trenér, velmi dobrý chlap. Mají i podle mě slušný tým, co se týče šířka kvalita, ale nemají určitě tolik bodů, kolik by si představovali. Teď nás čeká velmi těžká práce, protože oni ty body potřebují za každou cenu. Hřiště tam je v takovém stavu, že tam se střídají dva týmy a určitě to hřiště bude překážkou pro, pro kvalitní hru a čeká nás nepříjemný soupeř, podpořený ještě vždycky natěšenýma tribunama. Já to tam znám osobně, takže vím, o čem mluvím. Každopádně jedeme tam s tím, že chceme uspět a bodovat, ale hlavně Chceme navázat na to, co jsem z těch hráčů cítil za ty dvě utkání, které tady jsou, že se prostě chtějí zlepšovat a že chtějí hrát týmový fotbal, navzájem si pomoct, takže jedeme tam, aby jsme navázali na řeknu to, přístup a chuť a nasazení v těchto dvou zápasech. Já jsem na Bohemce působil tři roky i s Pavlem Medinským, znám tam do dneška spoustu lidí i z managementu, i vlastně šéfa, darka, i senátora. Takže jakoby, mám tam na to bohemce přátelský vztah. Dneska, když jdu po Praze, tak spousta bohemáků mě pořád zdraví a vypráví si, chtějí si vyprávět, co bylo a jak vidím bohemku teď. Prostě znám spoustu lidí kolem bohemky. Působil jsem tam strašně rád, bylo to ještě i umocněný tím, že si mě tenkrát přivedl Lukáš Přibyl, který už bohužel mezi náma není. Vím, že i s fanouškama tam mám velmi dobré spojení a Teď tam jedu samozřejmě jako soupeř, fotbal je krásný v tom, že vlastně obě dvě strany chtějí vyhrát, my chceme určitě, určitě, uspět, ale zároveň se těším na to, že na Bohemce prostě fanoušci vždycky vytvoří skvělou atmosféru a dokážou zatleskat i druhému týmu, když, když prostě předvede dobrý výkon, takže určitě respektu fanoušky Bohemky, celý klub, ale teď tam jedu jako soupeř. Dominiku, jaká je po Karvině v kabině nálada? Tak nálada je super, protože vlastně jsme nějaký 4 nebo 5 zápasů po sobě nevyhráli. Takže teďka je nějaká trošku volnější atmosféra a i trochu si víc věříme. Bylo důležité, že jsme i uhráli nulu vzadu. Takže nálada super, musím říct. Trochu rarita u penalty Evertona, když si vběhl do pokutového území. Určitě to kuriozita je, protože <laughs> Kort, když kopeme my, tak by to, tohle by se stát nemělo. Vlastně ono šlo o to, že já jsem si chtěl udělat trošku náběh na to, abych to mohl případně pak dorazit, kdyby Evik nedal. A vlastně jak jsem se začal přitahovat se Zorvanem, tak jsem trošku ztratil přehled o tom, kde zrovna Evik je. A kor, ještě když je věk, dělá vždycky, že si zpomalí před ty poslední dva kroky, tak se mu tam přesně vběhnul v, tom, v tom ten moment. Takže tohle to, jako je to takový úsměvný, no, hlavně, že se vyhrálo, no, musím říct. Protože tohle, tohle, by se nemělo stávat, no. byla to jako velká blbost a vím, jak jsem se cítil v ten moment, jako okamžitě, jak jsem to udělal, tak to bylo úplně něco strašného. No, jak se ti hraje v Dělíčku a jak hodnotíš tým Bohemians v této sezóně? Uh, tak v Dělíčku se mi hrálo vždycky dobře, byla tam, byla tam vždycky skvělá atmosféra. Bohužel teď máme zprávě, že to hřiště tam není úplně ideální, takže ta hra bude asi vypadat trošku jednodušeji, bude to hodně soubojový. A Bohemku teď vidím, Trošku ztratili ten svůj drive, co vždycky měli, že vždycky byli soubojoví houževnatý, byli hrozně nepříjemný v naparání a to, což teď malinko ztratili, ale na to vůbec nemůžeme koukat, protože teď je každý zápas těžký, korty na těch terénech, jaký jsou, takže my musíme se hlavně soustředit na sebe, na náš výkon a zvládnout to zase za tři body. Bohemian z Praha 1905 FK mladá Boleslav. To je sobotní utkání Fortuna Ligy, které má výkop v 15 hodin ve Vršovickém Dolíčku.